Chcete mít něco hezčího než vaše kamarádky? Tereza chce mít krásný. Vždycky měla dobrý vkus, miluje stylové krásné věci. A jí byt vypadá skvěle. A dneska se změnilo. Přijde k Markétě, sundává si kabát, když si všimne ničeho na stav. Zůstane. Co to je? Září, nádherná dekorace. Elegantní, moderní, úplně jiná. Líbí se ti? Markéta se usměje. To je boží, ty jsi ji koupila. Markéta pokryčí ramen. To bys neuhodala. Tereza hned začne pátrat, obíhá obchody, projíždí internet, vůbec nic, ale nic podobného. Všechno je stejné, žádný styl, žádný nápad, frustrovaně zaklapne notebook. Musí existovat něco lepšího, za pár dní přijdou kamarádky. A tehdy uvědomí drsnou. Markétin byt vypadal úžasně. Jeden detail všechno změní. A její byt obyčejný. Tohle není Tereza. Má přece vkus. Objev, který všechny změní. Kamarádky přijdou a Tereza se tváří ne. A podává kafe. A ví, že za chvíli přijde. Počkej, to je nádhera. Odkud ji máš? Tereza si vychutná ten moment a pak se usměje. Tu bys neuhodla. Klikněte na odkaz pod videem.